jsme ti neudělali? Pojďte mu na hlavu, ten máš klobou, toho zdrží. Pozor, před námi auto. Hele, mazel. Mazel je samé, zásmrtá. A myslíte přesně. Čím hlubší les, tím horší vztahy. Zdrželo ho to? Nezdrželo. Kot, kdybych věděl, kde jsme. Nevidím nás. Už jsme na druhé straně. Už nás vidím. Každá buňka má tři písmena. Vlevo, vpravo a nahoře. Vlevo je něco jako hřebínek. To je E. Bože, vy jste malej, to jste nechodil do školy. Vpravo jako nůžky. Nůžky jsou co? Takhle. Aha, X. Hej, veverky, prosil bych okamžitě krycí palbu. Emil, Xaver, Olga. Tak co, stalo se něco? Vzadu padají šišky. Protože čtete pomalu, přečtěte ale rychle, co je před náma. Podle mapy je tam nějaká díra. Cesta se bude zužovat, ono se tam nevejde. Jo. Veverky, tak, prosím, krycí palbu do sektoru. Franta, Xaver, Kvído, teď přikrčte se! Hele, sníh! To jak jedeme rychle. Čím větší rychlost, tím větší zima. No to je super! Tokyo Borderless TV.